Vážení spoluobčané, zdravím vás v těchto zvláštních časech, zdravím vás s rouškou na ústech. Věřím, že neprožívá nikdo z nás nějaké jednoduché časy, ale musíme to společně vydržet a já věřím, že to v Lužicích dokážeme a zvládneme. Chtěl bych vám poděkovat za to, že dodržujete ve své většině veškerá nařízení a omezení, která jsou s dnešním nouzovým stavem a bojem s koronavirem spojena, ať je to nošení roušek, omezení pohybu, dodržování vzdálenosti a další. Chtěl bych poděkovat vám všem, kteří jste šili roušky, kteří jste se starali o své sousedy, příbuzné, známé, pomáhali s nákupem, se scháněním dalších věcí. Je to od vás dobré, správné a těším se z toho. Nezahrnovali jsme vás po celou dobu příliš informacemi, ne proto, že bychom nechtěli, ale myslím, že těch informací je tolik a že už to přerůstá někomu i přes hlavu. Proto jsme se omezili na to minimum, ale tak, aby jsme situaci měli pod kontrolou a myslím, že v Lužicích žádný problém nenastal. Chtěl bych se obrátit i na ty z vás, kteří občas nařízení nebo omezení nerespektují, především v tom nošení roušek. Je důležité, byť to nikoho netěší, ty roušky nosit, protože ten boj s koronavirem nevyhrajeme jednotlivě nebo individuálně, ale jako celek. Čím víc budeme ukázní, čím víc budeme zodpovědní každý jednotlivě, tak tím máme šanci, že tento zvláštní, nepříjemný a nenormální stav skončí. Buď všichni vyhrajeme, ale nemůže vyhrát žádný jednotlivec. Chtěl bych poděkovat kuchařkám v mateřské školce, které vaří i přes po tyto dny a po tyto týdny obědy pro naše seniory. Obědy společnost Lutes rozváží, takže i v tomto jsme zabezpečili ten chod nebo tu pravidelnost, na kterou byli občané zvyklí, takže toto jsme zabezpečili. Chtěl bych poděkovat i vedení školy za to, že toto umožnilo, včetně nákupu nějakých zařízení, které s tímto souvisely. I v této zvláštní době nebo v tom měsíci, který teď prožíváme, se život v obci úplně nezastavil a byť to bylo třeba méně pozorovatelné, proběhly některé akce důležité. Konkrétně dneska na Zelený čtvrtek jsme předali staveniště Sokolovny a Sokolovna po Velikonocích začne, nebo na Sokolovně začne její rekonstrukce. Takže v tom mezidobí, toho uplynulých týdnech, jsme provedli veškeré administrativní opatření související s veřejnou zakázkou, s podpisem smluv a další. Byla to akce samozřejmě obce a Sokolu. Chtěl bych poděkovat vedení Sokolu za to, že se tohoto úkolu zhostili velice dobře, zodpovědně, vstřícně a že postupujeme společně, tak jako bychom měli postupovat společně i v boji s tím koronavirem. Takže berte si příklad ze Sokolu a z obce ve věci rekonstrukce Sokolovny, protože ten společný postup přinesl úspěch a Sokolovna se začíná rekonstruovat. Ta viditelná změna je tady za námi, kde vlastně dokončujeme demolici zbytku bývalého kina. V tomto okamžiku probíhají závěrečné práce, které budou spočívat v úpravě tady této štítové stěny a demolice bude ukončena, hotová. Dojde ještě k úpravě tady toho veřejného prostranství a bude hotovo. Bohužel vzhledem k tomu nouzovému stavu jsme museli zrušit řadu akcí, které byly na toto období plánované, ale jsou plánované i na květen, ať už to je mužácké zpívání v polovině května, které mělo v Lužicích proběhnout, ať už to je Den pro rodinu, teď na Velikonoce jsme museli zrušit košt vína. Netěší nás to, zvláště v tom roce, který je pro Lužice rokem výročním, protože, jak víte, slavíme nebo připomínáme si 770 let od první písemné zmínky od obce. Budeme se snažit některé akce snad nahradit v podzimním termínu, ale nezáleží to jenom na nás, budeme se rozhodovat podle okolností a podle možností, které v tom čase budou. Největší akcí v obci samozřejmě už léta jsou hody, nevíme, jak to bude s hody, jsme vlastně první hody na podluží v Lužicích. Co jsem se bavil se starosty okolních obcí, tak i v těch termínech, které jsou pozdější než naše v srpnových, v zářijových, tak taky zvažují, zdali hody budou nebo nebudou, nikdo je rušit nechce. Nicméně i ze sdělovacích prostředků víte, že tyhle ty kulturní, společenské akce, které jsou navštívené v větší míře, takže tyto akce budou povolovány asi až na závěr jako poslední. Takže jak to bude letos v Lužici s hodama, to se ještě uvidí. Chtěl bych vám ještě jednou na závěr poděkovat. Věřím, že i přes
krásné počasí, které nás teď provází v tomto čase. I přesto, že dochází k rozvolňování těch opatření, tak to rozvolňování je umožněno tím, že budeme veškeré nařízení a omezení i nadále respektovat. Nepodceňujme tuto situaci, držme se těchto nařízení a věřím, že tento boj v co nejkratší době úspěšně a dohromady zvládneme. Děkuji vám a přeji vám pěkné jarní dny.